Dobrý den, milí televizní diváci. Vítám vás u sledování pořadu Hlubinami vesmíru. Mám radost, že tu se mnou ve studiu zůstali naši dva minulí hosté, protože jsme nakousli a trošku si rozebírali téma černých děr a taky trošku teorie relativity. Věřím, že vás toto téma zaujalo a proto dovolte, abychom v něm pokračovali a trošku se možná podsunuli více pod povrch. Proto vítám ve studiu opět pana doktora Jiřího Kováře. Dobrý den. A pana doktora Petra Slaného. Dobrý den. Dobrý den, pánové. Jak jsme minule řekli, oba dva jste teoretičtí fyzikové, řekl bych korespondující s astronomií, s astrofyzikou. Jste pracovníky Ústavu fyziky na Filozoficko-přírodovědecké fakultě univerzity v Opavě, tedy Slezské univerzity. Pánové, nakousli jsme tedy ty černé díry a zůstali jsme někde uprostřed, aspoň se domnívám. Povídali jsme si o tom, jak Albert Einstein bádal nad tím, jak to vlastně ve vesmíru chodí při určitých rychlostech a pohybech a dospěl tedy k teorii, které dnes říkáme teorie relativity, ale on, myslím, i sám tvrdil, že to sám nevymyslel všechno, že on asi možná byl někde na tom vrcholu. Já myslím, že toto musí tvrdit každý velký vědec, velikán, protože ten sám si musí uvědomit nejlépe, že poznatky, s kterými on pracuje, stojí nebo stály mnoho století práce jiných, že on sám nic nového od počátku nevymyslí. Je vždy nutné pracovat s informacemi, vylepšovat stávající teorie, vymýšlet nové nápady, ale toto všechno je v podstatě proces, který začal už někdy ve starém Řecku, ještě vlastně dříve v Mezopotámii, kde aspoň co my víme, máme první poznatky o nějaké vědecké práci, o zájmu lidí o tom, co se ve vesmíru děje, co se tam vlastně pohybuje a kdy se možná ta věda začala formovat v té době. A od té doby samozřejmě uplynulo spousta času, ale těch 2000 nebo 3000 let, možná i více, je v podstatě plné velikánů. Aristoteles, Aristarchos, Hipparchos, Newton, Kepler, Galileo, že se dostaneme k tomu Einsteinovi. Jenom tak namátkou jsem teď vybral pár lidí, kteří mají nebo měli co mluvit do fyziky a vůbec pokroku astronomie. Takže ten Einstein pracoval s Newtonovskou teorií, to byla ta hlavní teorie, z které on vycházel a snažil se svým způsobem její nedostatky vyřešit. Takže určitě si toto uvědomoval, i když to možná o sobě neříkal, ale to už je... Nicméně dneska se uznávají obě teorie jako rovnocenné a právoplatné, ale oni nějak spolu nekorespondují. Je tam, v čem to je ten problém Newtonovy fyziky a teorie relativity? Takhle, Newtonovská mechanika a Newtonova teorie gravitace je samozřejmě v té Einsteinovské obecné relativitě obsažena. Když v podstatě vezmete si Einsteinovy rovnice a uděláte jejich limitu pro slabá gravitační pole, případně pro pomalu se pohybující objekty ve srovnání s rychlostí světla, tak dostáváte přímo v podstatě relace a výsledky Newtonovy fyziky. Takže ta newtonovská fyzika stále platí, ale platí v podstatě jenom tam, kde v podstatě má své uplatnění. Takže v blízkosti třeba běžných hmotných těl, jako jsou hvězdy, planety a tak. Byť i tam třeba už nějaké ty relativistické korekce jsou měřitelné a my je dokonce i potřebujeme. Mě, když teď možná trošku odbočím, mě vždycky fascinovalo na té známé rovnici Einsteinovi E rovná se MC na druhou, to C na druhou. Jo? Je to trošku naivně položená otázka, nicméně rychlost světla je absolutní. On tady počítá s jakýmsi čtvercem vzdálenosti, by se dalo říct, nebo jak to nazvat, vlastně umocňuje rychlost světla. Z toho by matematicky, promiňte, jo, to je, vím, že to je nesmysl, nicméně matematicky by z toho se dalo vypočítat C na druhou. Že? V opačném gardu, že je lomeno M, ale jak je to možné, když to možné není? Proč on tam počítá s kvadrátem jaksi rychlostí světla? Tak to je v podstatě dáno rozměrovými argumenty, aby vám na jedné straně máte energii a když tu chcete svázat s hmotností, tak prostě musíte to vynásobit kvadrátem rychlosti. Jo? Mm-hmm. Takže to na druhou je v podstatě dáno
aby to bylo konzistentní, ta rovnice měla fyzikální smysl. I když je tam to C, které je absolutní rychlostí. Tak to, že tam je to C, v podstatě je důsledek speciální teorie relativity, z níž v podstatě plyne ten objev, ta ekvivalence mezi hmotou a energií. Jasně, ale nesmím si tedy představovat, že bychom z tohoto předpokladu mohli matematicky nalézt, že je možná rychlost větší, než je rychlost světla. Matematicky to možné je, ale prakticky asi ne. Nebo se mýlím úplně. No, asi to nelze takto udělat. No, většinou se tady tento vztah uvádí právě jako příklad toho, že nelze rychlosti světla dosáhnout. Což vlastně znamená, že když my si uvědomíme, že máme nějaké těleso a chceme ho urychlit na rychlost světla, tak mu musíme dodat nekonečně velkou energii. Takže ono je to spíše jako příklad toho, že rychlosti světla nelze dosáhnout. Pro hmotné objekty tedy. On ten vztah R na SMC na druhou vypadá jakoby magický, jednoduchý, popisující vše. On samozřejmě tyto atributy má, nicméně bylo by nutné se podívat ještě i do hlouběji, zjistit, co vlastně je tamto M, že je to hmotnost, protože my máme hmotnosti klidové, my máme hmotnosti těles, které se pohybují nějakými rychlostmi, takže by bylo nutné ten vztah trošičku hlouběji jakoby rozebrat a podívat se, co je to ta energie, co je to ta hmotnost, a potom bychom opravdu viděli, že toto spíše slouží k důkazu toho, že rychlosti světla nemůžeme dosáhnout, aspoň tedy pro tělesa, která mají nenulovou klidovou hmotnost. No, protože pokud se těleso pohybuje nějakou rychlostí, tak nenulovou rychlostí, tak má větší hmotnost, než byla jeho hmotnost klidová. Existují ovšem hypotetické částice. Pamatuji profesora Vyšína ještě v Olomouci, kdy o nich povídal, takzvané tachyony, které by mohly mít zápornou hmotnost a ty by se potom možná mohly pohybovat větší rychlostí, než je rychlost světla. Pánové, černé díry, jak jsme si i v minulém pořadu o tom vykládali, jsou velice hmotné objekty, nicméně neviděné pouhým okem a spíš z toho okolí je pozorujeme. Kdy vůbec se započalo s pozorováním nebo s předpokladem a s dokazováním černých děr? My jsme tady o tom asi povídali minule už, jakým způsobem vlastně můžeme černou díru pozorovat, přestože je černá a nevysílá žádné záření, protože žádný objekt, včetně světla, nemůže uniknout její gravitaci. Mluvili jsme o tom, že černé díry se dají velice dobře popsat právě obecnou teorií relativity. A právě hned poté, co byla obecná teorie relativity jaksi přinesena, byla publikována v roce 1915, tak velice rychle přišel Karl Schwarzschild, což byl německý nebo pruský dělostřelec, aspoň tak si to pamatuji, s řešením Einsteinových rovnic. A to řešení, které on našel, tak popisuje právě něco, co můžeme nazvat černou dírou. Je to takzvané Schwarzschildovo řešení a popisuje právě objekt, který je velmi hmotný, sféricky symetrický a má horizont událostí, který je právě pro každou černou díru charakteristický. Ale to bylo pouze teoretické řešení Einsteinových rovnic a dlouhou dobu jsme si nebyli jistí, jestli vůbec nějaké takové objekty ve vesmíru existují. Třeba sam Einstein nepřipouštěl existenci takových objektů. Víte, předpokládal, jak si nemyslel, že existují. Vycházel z jeho teorie, ale on nepředpokládal, že by v přírodě něco takového mohlo existovat. Jo? Je to prostě matematické řešení, které nebude mít jako fyzikální dopad. Stejně tak jako nevěřil rozpínání vesmíru, o tom jsme tady také možná v nějakém předchozím díle mluvili. Ano. No ale čekalo se 50, 60 let, až někdy do 70. let. Takže z toho 20. století, nedožil, bohužel. Že? No, kdy první černá díra byla objevena, dá se říct. Kandidát na černou díru, protože
samozřejmě to byl takový pokus o vysvětlení jevu, který pozorovali ho dvě dvojice nebo dva týmy, jeden v Británii, byl to Paul Mourdin, to byl tým, kde byl Paul Mourdin, on tu byl si před dvěma lety na konferenci v Praze, a druhý tým někde v Kanadě, a pozorovali objekt v blízkosti nebo v souhvězdí Labutě, pozorovali velkého modrého obra, tedy hvězdu, která se pohybuje nějakým způsobem kolem něčeho, a to nevěděli, co to je, kolem čeho se pohybuje. No a na základě právě pohybu toho velkého obra, té velké svítící modré hvězdy, oni usuzovali, že ten druhý objekt, to je ten binární systém, že v druhého členu toho binárního systému, že to musí být černá díra. Napočítali to, že hmotnost musí být taková, že odpovídá v podstatě černé díře. Vy můžete spočítat hmotnost toho souputníka, toho druhého člena toho binárního systému, a pokud vám ta hmotnost vyjde více než tři hmotnosti Slunce, a zároveň je to tedy objekt, který nevidíme, není to tedy normální hvězda, tak v podstatě už usuzujeme na to, že to musí být černá díra, neboť neznáme žádné jiné objekty takto hmotné, aby třeba neutronové hvězdy nebo takhle. Myslím, že ještě, jestli můžu, ano, právě ano. Paul Mourdin o tom mluvil, že se Stephen Hawking a Kip Thorne vsadili, jestli to bude nakonec černá díra nebo nebude, a že trvalo snad více než 10 let, než jako se to potvrdilo, a Hawking přiznal svou prohru v této sázce, protože on také nevěřil, že to bude černá díra. Takže Hawking nevsázel na černou díru. Hawking nevsázel na černou díru, pokud si to dobře pamatuju. Tak to znamená, to vlastně bylo začátkem 71 bylo to pozorování. 71 pozorování, to na konci 70. začátkem 80. let máme potvrzeno, že černé díry jsou reálnými objekty. No. Řekněme, ale já jsem třeba před dvěma roky zadával bakalářskou práci jednomu svému studentovi, aby zmapoval v podstatě takzvané potvrzené kandidáty na černou díru v naší galaxii. Což jsou objekty, o kterých jsme, řekněme, na 99,9% přesvědčení o tom, že to je černá díra, nebo že to musí černá díra, neboť jakékoliv jiné vysvětlení v podstatě je buď příliš kostrbaté, anebo nepřipadá do úvahy. No a vezmeme-li tedy včetně té černé díry v centru naší galaxie, tak ten počet je 22. 22. 22 černých děr v naší galaxii, o kterých v podstatě jsme přesvědčeni, že existují. Samozřejmě je to jenom špička ledovce, protože teoreticky to jsou nepředstavitelné počty, které by zde měly být. Nicméně z pozorování, to jsou přímo jako pozorování, potvrzení kandidáti, tak těch je 22. A s výjimkou té v centru naší galaxie, těch ostatních 21 je v binárních systémech s normální hvězdou. To hvězdného typu. A to se sleduje, říkal jste, myslím, v minulém díle, že to většinou vydává rentgenovské záření, tak to se sleduje z orbitu, protože rentgenové záření neproniká až na povrch Země. V těch teleskopů je v současnosti více, ale jedním je třeba ten dalekohled Chandra nebo Newton. Ale nejen to rentgenovské záření se pozoruje. To nám řekne prostě informace z bezprostřední blízkosti, řekněme, toho Schwarzschildova poloměru, ale i pozorování v optické oblasti nebo v infračervené nám nějaké informace dává. No, chtěl jsem se zeptat, kolik tak těch černých děr známe, abyste mi vlastně odpověděl, že tedy 22 kandidátů je v naší galaxii. A to ještě nevidíme, co je za centrem galaxie, že? Takže ono to se dá předpokládat, že jich je podstatně více. V jiných galaxiích sledujeme kromě těch jader galaxií také černé díry, nebo to už je příliš daleko na nějakou rozumnou detekci? Je to daleko, aby jsme prostě pozorovali přímo ten objekt nebo jeho okolí. Samozřejmě, já si nejsem jistý, jestli jsme schopni binární systémy v cizích galaxiích jako těžko sledovat. Říct, no. Určitě můžeme mluvit o těch supermasivních, o jádrech. No, při výbuších supernov to jsme schopni tam vidět, ale jestli z toho potom pak zůstane černá díra, to už nejsme schopni asi, možná, nevím. Ale v naší galaxii. To je výbor. Takže máme tedy ale velký prostor na bádání. Můžeme stát možná ty velké dalekohledy, co se teď staví. Možná se zeptat nějakého astronoma, který to bude určitě vědět, ale
Teoreticky teď se objevujeme v naší galaxii. My jsme tam je to těch 22 kandidátů. Mimochodem, velice zajímavá práce. To teda jako studenta astrofyziky nebo fyziky by mě to jistě velice zajímalo, dostat takovou práci, nalézt kandidáty, tedy černé díry. V podstatě to byla zejména rešeršní práce. Ano, on musel bádat v katalozích a dívat se na to. A měl shromáždit vlastně jejich naměřené vlastnosti. Hmotnosti, případně rotace. Pánové, nicméně vy se v tom ústavě jistě zabýváte konkrétními některými programy. Co teď konkrétně bádáte v souvislosti s černými děrami? Je tam něco? Co je teď hlavou novinkou u vás? Se bádáme, ano, v souvislosti s černými děrami. Neděláme tu fyziku těch černých děr, jakoby těch objektů samotných, ale zabýváme se fyzikou v jejich okolí. Tak. A tam se toho děje spoustu, ale takovým tím nejnápadnějším jevem, nebo efektem, vlastně, nebo objektem, je vždycky ten akreční disk. Tedy to, co teče z toho viditelného souputníka na tu černou díru, případně hmota, která se tam usídlí sama o sobě a toho souputníka nepotřebujeme. A něco takového se nazývá akreční disk. Toto je akreční disk. A ono se to dobře pozoruje, v podstatě díky právě tomu rentgenovskému záření, dobře v uvozovkách, ale jsme schopni to pozorovat a můžeme usuzovat na vlastnosti potom černé díry. Tak o tom jsme snad taky už možná mluvili v tom minulém díle. No ale ten akreční disk, to je něco, co se hodně studuje a z čeho teoretičtí fyzikové, kteří dělají astrofyziku, hodně vycházejí a na čem pracují. A my děláme teď v podstatě něco podobného u nás na ústavu fyziky. Napadá mě akreční disk, to jsou tady i na některých těch záběrech, které můžeme sledovat na našem pozadí. Mluví se o, že to je hmota tedy třeba i kolem kvasarů. Kvasar to je... Je to jiná podoba černé díry, ten kvasar, nebo to je spíš... Kvasar je s typem objektu ve smíru, takzvané typem aktivního galaktického jádra. Uh-huh. Většinou to je jádro mladé galaxie, které je ještě v podstatě plné toho zárodečného plynu a prachu, který v podstatě je tedy tím tou potravou pro tu centrální černou díru. A jak ta hmota spirálu na černou díru vytváří ten akreční disk a jeho záření my pozorujeme na ty obrovské vzdálenosti a díky vlastně tomu záření o těchto objektech vůbec víme. No, to jsou tedy staré objekty. Ty obecně neříkám, že nevíme, jestli nějaký kvasar nový byl někde objeven mladší než pár miliard let, že jsou to většinou ty velmi staré objekty při vzniku těch galaxií, že tak, jak jste naznačil. Jsou to mladá galaktická jádra. Mladá galaktická jádra, tedy... My je pozorujeme z velké dálky, takže se koukáme hodně do minulosti. Hodně do minulosti, že to není žádný objekt, který by byl tady někde ve bezprostředním okolí, že to bychom asi... Ale třeba i o našem galaktickém centru, prostě tam rozlišujeme jakési stádia větší a menší aktivity, právě podle toho, jestli tam je nějaký materiál, který by mohl padat, nebo ne. V současnosti to naše jádro aktivní není, ale prostě nějaké spanutí byly pozorovány, řekněme, i v minulých desetiletích. Co vyplývá z těch vašich výzkumů, teď tedy se věnujete těm akračním disku? Co konkrétně, třeba zkuste nám říct, čím se vědec, teoretický fyzik u akračních disků černých děr zabývá teď? No, existuje u nás skupinka několika pracovníků, kteří se právě zabývají tím, že studují ta rentgenovská spektra z těch akričních disků, které k nám přichází. Oni se tam objevují nějaké oscilace, jakoby prostě nějaké frekvence, na kterých to rentgenovské záření svítí jakoby jasněji a snaží se nějakým způsobem na základě těchto spekter a svých teoretických znalostí vytvořit jakýsi model a vysvětlení toho, proč k takovému jevu dochází. A já konkrétně tady s Petrem děláme trošičku něco jiného. Tady toto je trošku jiná oblast. My děláme také akreční disky, ale my se trošičku teď snažíme jakoby všechny modely, které doposud existují, tak předpokládají neutrální, případně elektricky nabitou hmotu, ale dokonale vodivou. Takže představte si, že máte plazmu. Buď plazmu, anebo neutrální hmotu elektricky, tedy jako nenabitou. My teď zkoušíme vytvořit takový trošičku protipol, takovou druhou limitu, že máme elektricky nabitou tu prachoplynovou hmotu, akorát, že my předpokládáme, že elektricky nevodivá. A snažíme se napočítat, jaké by to mělo potom pro tu realitu důsledky. No a ukazují se takové velice
zajímavé struktury, které by ten akreční disk mohl vytvořit. A jedna z nich je, že on by v podstatě tak, jak rotuje v rovníkové rovině kolem té černé díry, což běžný teda akreční disk dělá, neutrální, případně dokonale vodivý, tak by se mohl vznést nad tu rovníkovou rovinu, případně pod ní, a mohl by vytvořit takzvaný, nebo můžeme tomu říkat, levitující akreční disk. Levitující tedy? Levitující, protože on se jakoby znáší nad tou standardní rovníkovou rovinou, kde se pohybují všechny ty elektricky nenabité, případně elektricky nabité a dokonale vodivé. Ano, ano, ano. Takže je to teoretický výpočet, je to jakýsi model, fyzikálně přístupný, astrofyzikálně podle parametrů, které v těch rovnicích máme také. A teď jenom otázka, jestli něco takového potom bude plynout z těch napozorovaných dat nebo ne. Na to právě bych se rád zeptal. Naplňují se některé vaše teoretické předpoklady potom v praxi, při pozorování? Jsou takové zkušenosti u vás? Obecně ano. Pokud se ptáte konkrétně teď na tu naši práci, problém, tak je to trošičku problematické, protože my přicházíme s něčím novým. My vytváříme teoretický model, teď je potřeba někoho, kdo rozumí dobře těm spektrum a který by dokázal zjistit, jestli to, co je v těch spektrech, odpovídá tomu našemu modelu. Ta práce je taková velice rozsáhlá. A jako oni se pozorují struktury kolem těch rakečních disků, kdy se hovoří o takzvaných prachových torech, toroidální struktura, které v podstatě se vznáší nad tím centrálním akrečním diskem. A tento náš model by možná mohl tedy popisovat něco takového, co už v podstatě o tom nějaké informace máme z pozorování, ale samozřejmě cesta ještě daleká od teorie k praxi. Já jsem ještě chtěl k tomu dodat, co Jirka říkal, ta levitace v podstatě souvisí a s tím, že my musíme vzít do úvahy ještě elektromagnetickou interakci. Jo, ty naše disky jsou nabité a zároveň tam máme nějaké vnější magnetické pole a právě ta elektromagnetická interakce způsobí, že se ten disk vznese nad tu rovníkovou rovinu. Takže magnetismus musíme okolí černých děr asi je dosti dominantní veličinou, že? Nebo nově na to přicházíte? Nesouvisí to přímo s černými děrami. V podstatě máme třeba galaktická magnetická pole, prostě ta magnetická pole v tom vesmíru existují, takže samozřejmě mohou být i kolem těch černých děr. Pánové, bavíme se tady většinou o teoriích. Vy tohle, co jste tady, Jiří, řekl teď na závěr, ale to jsou velice, řekl bych, možná pro některé diváky takové otázky mohou vznikat, tak k čemu to je, že to je obecná otázka na vědu, že v minulosti, v minulých staletích. I dnes to pokračuje. Vědci bádají a bádají, a možná nevidí cíl svého bádání. Je to dobře nebo je to špatně? Jak to dneska je s tou, kdybychom mohli možná v těch pár ještě minut na to máme, se zaměřit na teoretickou fyziku ve vztahu k praxi, protože mě někdy dost, nechci říct obtěžuje, ale silně mě znepokojí takové ty hospodářské aspekty na vědu. Jo? Jestli věda nepřinese, dnes nevypadáte nevodivost akrečních disků, říkám to asi trošku naivně, co to přinese, jestli nepřinese žádný užitek, dáme vám na to peníze nebo ne, a nevidí se možná do minulosti, kdy i ti věci v minulosti bádali a neviděli cíl, ale pozdější generace bez toho se nemohou vůbec existovat. Jak vy se díváte na tu spojení praxe a cílů vašeho bádání? Tak je to vždycky trochu problém, pokud má člověk v podstatě obhájit tu svoji práci před širokou veřejností, kdy daňoví poplatníci v podstatě přispívají, že jo, na to, že my si můžeme bádat do černých dírách a oni v potu tváře v podstatě produkují hmotné statky a my si tam v klidu a bádáme nad něčím, co v podstatě nemá praktický dopad současný. Jo, ale to je problém celého základního výzkumu, kdy v podstatě od podstaty věci my nemůžeme předem říci, k čemu to bude dobré. A mnohdy se stává, že vlastně ty výsledky toho základního výzkumu najdou se uplatnění až za mnoho desítek nebo stovek let. A u těch černých děr, když se k ním vrátíme, to jsou v podstatě objekty, nejenergetičnější objekty ve smíru. Takže pokud koukáme na potenciální budoucí zdroj energie, tak pokud bychom měli civilizaci v blízkosti černé díry a takové samozřejmě sci-fi představy i od těch vědců, jako už pocházejí, tak my můžeme v podstatě mít velmi dobrý zdroj
energie, dobrou zásobu energie pro potřeby těch budoucích civilizací. Takže řekněme, jedno takové vzdálené uplatnění těch černých děr už máme tady, ale ten náš výzkum samozřejmě není motivován a bezprostředně nalezení nějaké aplikace. Věda a zvědavost vždycky patřili k sobě, že vlastně bádáte nad něčím, co vás napadá, jestli to vůbec je možné, že? Já si vzpomenu na příhodu, zase mě to někde utkvělo, někdo mi to říkal, nebo někde jsem četl, když Maxwell sestavoval svoje rovnice pro elektromagnetismus vlastně v 19. století. To byla sada rovnic, které on jako představil královské společnosti v Británii. A ta rada se na to podívala a snad se zeptala tímto způsobem, a sire, k čemu je to dobré? Víte, co jim odpověděl? On řekl, pánové, kdo z vás mi dokáže říct, k čemu je dobré nově narozené dítě? Nikdo nevíme, co z něj nakonec vyroste a čím bude k užitku lidstvu a svým bližním. Takže to je podobně s tou vědou a s tím základním výzkumem. Tady to nejde nějakým způsobem omezit. Prostě věda sama o sobě musí být svobodná a bez ní by to nebyla věda, tedy pokud mluvíme o základním výzkumu. Aplikovaný výzkum, to už je trošičku něco jiného. No, a hlavně tam nesmí do toho vstupovat a hrát velkou roli finance, ekonomika a peníze. Což bohužel se často děje, že? Tak je to přirozené, že člověk žije v určitý časový úsek a chtěl by všechno v tom časovém úseku prožít, ale možná si neuvědomuje, že to, co my tady si v pohodlí žijeme svým způsobem, to bychom nedokázali bez vědců a výzkumníků. To Maxwella, toto všechno by nefungovalo. Všechno. Telefony, navigace, elektřina vůbec, televize, nic. Přesně tak, je to, já jsem rád, že si tady o tom chviličku povídáme, protože chystáme i nějaký pořad, to možná i pro naše diváky bude zajímavé a doufám, že se podaří uskutečnit kulatý stůl, kde bychom se vůbec naživo mohli bavit s vědci a s diváky o smyslu a nesmyslu financování či nefinancování vědy dnes v České republice. Teoretická fyzika určitě do takových oborů patří. Je tady víc podobných ústavů, jako jste vy, těch ústavů fyziky, kde se teoreticky zabývají podobnými problémy u nás v České republice? Samozřejmě, my jsme ojedinělí. Za všechny třeba ještě Karlova univerzita nebo některé ústavy Akademie věd, Brněnská univerzita Masarykova v Olomouci. A to jmenují jenom ty, řekněme, největší ústavy. Ale každý má svoje programy a nedablujete se nebo spolupracujete i s českými ústavy? No, spolupracujeme s Astronomickým ústavem Akademie věd. Ano. To je náš takový asi nejbližší, jako tuzemský. Současný. No a potom jsou už to ty světové nebo evropské instituce. A ona teoretická fyzika samozřejmě je velice široký pojem. Já teď jsem měl na mysli právě tu teoretickou astrofyziku, kterou my děláme. Ne třeba například kvantovou optiku, která se dělá v Olomouci. Pánové, bavili jsme se tady o černých děrách, o výzkumu, o teoretické fyzice. O tom, že, a to mě velmi potěšilo, že jsme chviličku se mohli povídat o tom, že vědec až tak nemusí mít možná konkrétní cíl, to přenechá svým potomkům, že jedné, druhé, třetí, páté, desáté generace, tak jak my jsme toho svědky, že co bychom by dnes byli bez výzkumníků a badatelů let minulých. Umíte si představit nebo domyslet třeba, co by se mohlo dít za takových 50, 100, 300 let? Kam ta teoretická fyzika, co dnes, když říkáte, že by civilizace se mohla ocitnout někde u černé díry, ale nemůže se třeba objevit některé energetické novinky v tom bádání, které bychom třeba mohli aplikovat zde. Jak byste, pokusili byste se trošku v těch vizích nám něco naznačit? No, to je to určitě velice komplikovaná záležitost. Podíváme se do historie a
Podíváme se na ty vizionáře, podíváme se na současné fyziky. Někdy se to povedlo, někdy se to nepovedlo. Někdo něco předpověděl, nějaký pokrok, podařilo se, někdy se to stále nedaří. Můžeme třeba vzpomenout, asi to nebyl fyzik, spisovatele Verna, který ve svých knihách předpověděl spoustu zajímavých objevů a přístrojů a zařízení a můžeme říci, že většina z nich nakonec se zrealizovala, existují a fungují. Cesta na měsíc třeba. Na, měsíc, na druhou stranu, vize, to taky... bylo to někdy v 70. letech nebo někdy, kdy se fyzikové byli přesvědčeni o tom, že jsme schopni efektivně využívat energetický výtěžek z jaderné fúze. Do 10 let tvrdili, že bude hotový tokamak. No, pořád není aspoň. V podstatě máme to stále v nějaké experimentální podobě. A... Chtěli jsme být už v současné době na Marsu. Nejsme. Nemůžeme se dostat zpátky na měsíc. Jestli v tom hrají větší roli ekonomika nebo neznalosti a vědecké nedostatky, v tomto okamžiku bych troufal si říct, že možná ta ekonomika, peníze, které nejsou k dispozici. Ale tak podobně i ten pokrok v té teoretické fyzice. Já si pamatuju ještě ze svých studií na vysoké škole, kdy v podstatě jsem četl spoustu populárních knížek o teorii všeho, jak v podstatě jsme téměř na konci hledání takové té všeobsažné teorie, která sjednocuje teorii částic, obecnou relativitu, kvantovou mechaniku a v podstatě hledání jakéhosi ideálu jedné rovnice, kterou si můžeme dát na tričko a s ní vlastně všechny důsledky spočítáme a stále vidíme, že zdaleka na konci nejsme. Jo, že? A no myslím si, že ještě ani já se toho nedožiju, že bychom nějakou takovou teorii měli. Tak ono možná je to taky nadšení 60. let. První Sputnik, první člověk ve vesmíru a hned se předpovídalo, co se může dít. Dnes po 50 letech jsme na tom trošku jinak, že nedávno to vlastně bylo 50 let, co ano. Vyletěl první člověk do vesmíru a jsme stále na pokraji. Nicméně uvažuje se o tom, že by třeba i civilizace zvedla kotvy a šla možná někde i bydlet jinam, až třeba bude za 3 miliardy nebo 2 miliardy nebo možná pár stovek milionů let tady nedýchatelno, protože to bude moc teplo. Ano, ano. Kam půjdeme? Budeme si bránit zemi. Víte, ono to je, my se o tom tady bavíme s mladými vědci, protože ty sci-fi filmy, některé ty různé povídky mnohdy jsou absolutně prostě mimo realitu. Že? A možná, že i tam by, na rozdíl od toho žila Verna. Že? To bylo sci-fi a to se podařilo. Sci-fi a mu se to podařilo. Existuje spousta science fiction literatury, případně filmových zpracování, které kalkulují s nějakým reálným scénářem toho, co se může dít. Vynikající filmy, já vzpomínám ze svého mládí, Vesmírná Odyssea 2001, Od Kubricka, no, tak to myslím, 2010. Nebylo překonáno ještě. Jo, to jsou věci, které jsou nebo byly science fiction a v podstatě s tou realitou korespondují velice úzce. No pak jsou sci-fi filmy, které z realitou vůbec nekorespondují. No, jistě, jsou možná, že hloupnou společnost. Nicméně tedy věříme, že teoretická fyzika bude stále možná nabývat na významu, protože bez energie, možná i bez těch hloupých peněz, se ještě nějaký čas neobejdeme, ale možná je budeme moc něčím třeba nahradit. Kdo ví, kam to půjde. Přeju vám, pánové, abyste měli svobodu akademickou nejenom, ale i vědeckou svobodu při bádání, protože bez té asi se moc nepohneme dál. Doufám, že u vás na ústavu neexistuje nějaké omezení, že máte trošku svobody. Možná máte program, ale určitou svobodu v tom programu snad máte. Nechci se dotknout někoho. Ten program v podstatě stanovíme a v rámci toho ještě je. Jste svobodní vědci, částečně. Máme své povinnosti, ale... Máme i své svobody. Své svobody. A taky přeju, aby na tom bylo dostatek peněz a doufám, že si to i naše společnost uvědomí i v jaký zrcadle toho, kolik na to dávají třeba vyspělé společnosti na vědu a kolik Česká republika, tam si je velký propastný rozdíl. Pánové, moc děkuji, že jste přijali pozvání do toho dnešního natáčení toho minulého a přeji vám, ať se vám ve vašem bádání daří a ať dospějete k nějakým krásným výsledkům.
Děkuji. Naschledanou. Naschledanou, děkuji. Naschledanou. Milí diváci, dovolte, abych se i s vámi rozloučil. Věřím, že při našem povídání o černých děrách jsme možná zabrousili někam do těžko srozumitelných končin, ale že to bylo příjemné a že i takové věci se dnes dějí a bádají, to mě osobně třeba vede k velkému jakémusi povzbuzení, že to všechno má smysl a kam si to lidstvo směřuje i pozitivně. Těším se s vámi u dalšího našeho pořadu. Naschledanou.